Pobožný střelec. Přezdívka, kterou při svém raketovém startu v mužském týmu Tatranu Střešovice dostal od svého trenéra. Jakmile se Marek Vávra dostal do sestavy, mohl se jeho tým spolehnout na pravidelný příspěvek do sítě soupeře. V juniorech jsem si hrál v podstatě, co jsem chtěl. V mužích jsem plnil nějaký taktický pokyny, ale že by to byl nějaký jako velký rozdíl v tvrdosti, v rychlosti, to mi nikdy moc nepřišlo, nějak jsem se tím nezabýval. Když se podíváte na florbal v jeho podání, přijde vám to jako nejjednodušší sport na světě. Právě proto je jedním z nejoblíbenějších trenérů na rookie campu. No, mě to strašně baví, jednak jsem většinou teda asistent někoho právě, že nejsem ten hlavní, takže na mě prakticky neleží žádná zodpovědnost a spíš jenom si tam můžu dělat srandu s těma hráčema nebo mladýma talentama. A snažím se jim samozřejmě taky pomoct nebo předat klid, flegmatičnost, znát, nevím, techniku, nebo, ale tím, že jako nemusím vyloženě řídit ten trénink, tak jsem spíš takový jako poradce, tož mám možná kamarád některý z nich.